Takže čus lidi, tady Pidi a já vás vítám u nás dalšího videa. Dneska to bude ze hry Shakes and Fidget. Seznámíme se celkově s mými postavama. A kdo by tuhle hru neznal, tak je to online hra, kde levelíte svoji postavu a vylepšujete se. Máte tu 3 různé klasy. Lučišníka, Vara a Mage. Takže já mám 2 lučišníky, jednoho mága a vara, ale to si ukážeme ve hře. Tak rovnou se přesuneme na můj největší level, což je na S9 na českém serveru 254. Máme tu Epic Event, tak nemáme tu tady žádný Epic, tady taky ne. Jej. Tak tomu se říká lag. Mám tu našetřených fakt pár houbiček. Si nakrmím tebe. Mazlíčky tu moc nemám dobře natuněný. Takže je to vypadá nějak tak. Tady máme světlo. Zem, tu mám nejhorší. Stín a oheň. Takže podíváme se tady k doktoru Abavuvovi. Spadl nám 1 000 000 goldů. Takže to jim takhle, že síla půjde pryč. Hodíme na sebe potky. Jo, a kdyby vás zajímalo, tak jsem kolikátý vůbec na střechu. 4. nejlepší cech serveru. Takže celkem fajn. A jdeme rovnou do podzemí. Dáme si porta, byl v cechovním. Ne, tohle už tu mám fakt strašně dlouho v tom cechovním a nemůžeme ho zabít. Tak co bychom se zkusili? Tady jsme byli. Tak asi zkusíme hrubiána. Byl krásný pokus. No aha. Že to nemá cenu. Je východ, kde se to vypadá jak. Tak to se radši dáme ještě arenu, třeba tady na Sandra. No, dobrý. Tady mám pevnost, dáme se rovnou kopat drahokam. Ale někdo mě vybral o suroviny. A ty houbičky si nechám, protože tady v podzemí fakt nic nedáváme. Ale mohli bychom se podívat do stinného. To by nemuselo být špatný. Nemám nic. To se nevyplatí. Taky nebo nějak good deal, ale co s tím naděláme? To dáme. Kašlem na to. Takže zkusíme stěný. Tady mám bažorosta. Aha. Tak ještě zkusím tady jednu houbu. Nic. Ne, sakra, to jsem nechtěl. A tady ohnivý štín. Víte, no tak tornáda si můžeme dát ty 4 houbičky. Třeba nám něco padne. Ale nám padly 2 itemy. Obratnost 611. No podívejme se na to nemuselo být tak špatný. Ale tak. Ještě si to asi nevyměním. Mohu se podívat, sakra. Do věže. Vtipná Kunigunda. Jo, tak si to vyměníme. Dáme jí tam tenhle na výdrž. Můžeme prodat. Dáme si quest a půjdeme na další server. Nacházíme se na dalším serveru, čímž je IS-1 kanadský. A rovnou tady máme cechovní souboj proti Hide Future. Asi? Nevím. V tomhle cechu jsem dřív byl, ale přestoupil jsem, protože tam to nebylo skoro vůbec aktivní. To je můj druhý největší level. Byl jsem přihlášený v tom. Nebyl. Ale ty bychom měli dát. Pohoda. Takže tady máme
omlouvám se. Emma má 221, ale nějaký nic nepadlo. Můžeme zkusit tady nějaký věci, koupit tyhle, co jsou za goldy, jestli úplně nebo epiky, no, kašlem na to. Mám tu nějaký goldy, mazlíčky, no vidíte, tady je třeba Boris teďko, co má 400 úroveň mazlíčku a já mám největší 122, takže to se prostě nedá. Ale mohli bychom si zkusit tady, aha, tak nic, tady by taky. Jo, tak jsme jako třeba sem už to dáme, jo. I tak jsme strávili aspoň podzemkou. A Bavuvu nám dal expy. Mám taky tak pevno. Ježiš, já jsem na to mělý postavit. Nehodil nic do záchodu. Splachujem, nebo? Nemám tam co hodit. Nevadí. Já mám taky nic nemám. Takže v příštím videu se tady můžeme spláchnout. No ty krásu, tak to je hodně lepší. Dáme si tam tenhle. Drahokam. Tady můžeme fakt sundat cokoliv. No cokoliv ne. Helgor, tyhle dva nesundáme, ale... Jej, tohle bychom mohli konečně zabít. Ne, zbydou mu 2 miliony. Jehník a rybulka. Můžeme se podívat na obludu. Jen tak. No. Pojď, musíš padnout. Tak ne. Sakra. Dáme si jedno tornádo. No jo. A jdeme se podívat ještě do věžiček. No jo, to tady padá. Tady to padá jedna báseň. Zbraň na Kunigundu. Jej, panenka Hello Dog je taky na Kunigundu. A poslední houbička. Takže nám padly tři vánoční epiky. Tohle na Kunigundu. Všechno na Kunigundu. 250, 305. To není lepší. Zbraň 642. No, počkat, kolik budeme mít síly. Sakra, damage. Já 300 000 životů, tak dobrý, no. A tyhle dvě věci, to si můžeme vyměnit. Když tam mám slot, mě prostě nechcou padat žlutý sloty. Já myslím, že to je nějak rasisticky, ale je to tak. Quest a přesuneme se na další post, kterou je Kráska.cz. Možná se divíte, protože je takovýhle divný jméno, ale tenhle účet mi zakládal kamarád. Protože mě na tenhle, jenom kvůli němu hrál vůbec na tomhle serveru. Jinak by se na tenhle server úplně kašle, protože jsem na ní nechtěl jít. Ale tak, co? Tak prostě hraju na něm, mě to nějak nevadí. Ale doufám, že to nebude vadit ani vám. Dřevíčko, tady budeme splachovat za dlouho. Možná ještě, můžeme se dát quest, to ničemu vadit nebude. Tak. Tady prostě tohle nemůžu sundat. To vždycky bude tak, jo, nice, konečně. Tady máme tady šílenýho žonglera. Tak zkusíme. Vím, že mi ty dva staty, co si za to hledám, nic neovlivní. Ale tak, zkusit to můžeme. A poslední pokus na... Počkat. Tímhle židem jsme už točili, z nimi nám padlo sem třeba. Nevadí. Třeba na krusu dáme takhle. Přejeme se na naši poslední posel, kterou je Pinák a to si nejsem jistý. Na jakém serveru, myslím, že je to mezinárodní server 6. A tady nějaký nepadlo. A tady nemáme ani elíky, ani houby. To je špatný. Už ani goldy. Je to špatný. Tak, ale můžeme si tady zkusit klounovti popleskat, když pochybuju, že padne. Vidíte, půlka HP má cenu. Takže, jo, tohle. Tady k čemu? Tak. Co bys... Ale točili jsme tady židem. Ježiš, tak nám dám houby.
Takže se budeme moct zkusit vytočit nějaký elíky, jsem chtěl říct, ale zombie hlava. Ty vole, kdyby byla se soketem, tak ji klidně koupím, ale a budeme mít aspoň free auru. Tak jo. Já si tu nechám a potom ji koupím. A hodím na sebe ten střední. A jdeme se na tady tornáda. Ten už nám sebral houbičku. Ten taky. O, ten nám sebere taky, to jsou takový židi. 228. No to už je to prostě zastaralý věci všechno. A budu prostě takhle točit šejka jenom jednou do týdně asi, protože nemám žádný houby a budu muset vždycky nějaký našetřit. A jakože, jestli vám to nebude vadit, tak budeme muset říct splachování a různý série, protože v téhle hře se dá dělat dost věcí. Aha, tady máme 9 zlatých. Musím si nějaký nechat, třeba, jo, zítra máme ještě na dlouho. A můžeme se tady s váma odklikat do touhu. Máme quest. Tady. Ten nový update, ten je podle mě fakt moc dobrý. Kde dáme si teď tenhle. Tuhle hru už hraju celkem dlouho. A mrzí mě třeba, abych uměl třeba jeden level kolem 300, ale mě ten level, spíš ten účet mi ukradli. Takže je to špatný, no. Asi tenhle quest. A máme novýho mazlíčka. Tenhle. Mám tady s tebou tu rudolišku. Ne. Špatně. Tak. Na tomhle serveru mám nejvíc těch hodin. Jo, tady jsme chtěli hodit něco do záchoda. Co tam hodím? Ten nejslabší shooter? Ne. Já kdo by nevěděl, tak jsou tady nový epiky. Tady mám vypadat jeden prstínek. A byl naštěstí, tak to jsem z toho byl úplně nejvíc rád, ještě byl bez soketu. Už tady koupím nějaký item a hodím ho do vecka. Vyhodit. Jdeme zpátky k touze. A to je potom dobrý, když nestíháte a máte na šetření tyhle hodiny, tak si takhle můžete přeskakovat questy. Kdybyste chtěli, ať založím nový účet, tak mi když tak napište na nějakým světě a mohli bychom tam udělat fanouškovský cechy. Já bych s tím problém neměl, kdyby byli hráči, tak proč ne? A poslední quest. Už necháme doběhnout, tady má cenu. Zkusíme tady nějakého veselého. Sakra. To bych nedal ten strong. Ani tohle se nedal, no. Nevadí. 303, aha, tak máme o 50 levelů větší. Tady by se mi měl taky mít nějaký ty hodiny. Mám jich tu 6, tak to není nic moc. Padne nám epic, co myslíte? Já si myslím, že ne. Nepad, nevadí. Můžeme si tady zase dát arenku. Počkej, to je z našeho cechu. Nevadí. Tady máme jeden z nejlepších hráčů serveru. No, to je dobrý quest. Toto jsou questy. No, jakože 400 000 expo za 3 minuty.
Zrovna chybí do level upu. Celkem hodně, tak to nedáme v tomhle videu. Čekat. Zkusím to s pískoníkem. Dívejte, prostě. Pískoník ho sundal. Dobře, no. Nejsi tak marný, chlapče. Co tady má ještě potom? Teslera na levelu 100, no jo. To je parádička. Tak, jdeme. Ještě nějaký questí. Jo, ale tohle je v pohodě quest. Tak tady už vylepšu koňovoda. 1,2 milionu. Sakra. A jak se máte takhle o víkendu? 360 000, tak to je chabý. Já se mám dobře. Tak doufám, že i vy. A to asi bude tady. Ne, tak bychom dostali další hodiny. Ale tak tohle už bude všechno z téhle postavy. Nakrmíme tady pejskoníka. Tady nemám moc těch hodin, tady mám snad 3. Čtverina. Jej, dostali jsme mazlíčka. Nenajdeme vůbec koňovoda. Jež, sobotní noci. Takže toho se pokusím dneska najít. Prostě dám si tam takhle, když žádný zázrak. Další mazlíček? Tak to je dobrý, no. Tady by to mohl být bombin? Jo. Je to naše slamista. Dáme si tady sloňoucha. Jo, dali jsme ho. Super. 500 000. Lepší než drátem do oka. Další mazlíček, no tak to je bezva. Tady to bude ta smrtka. Tady to, akurát to by se nastavili. Můžeme najít s nejsilnějším elementem. No tak ten by měl padnout. No úplně na pohodu je dole. A teď se přesuneme na naši poslední postavu. Kolik tady mám těch hodin? 9. Jo, tak to dáme. Tak 300 000, krásný XP. Pomalu se blížíme k 20 minutám. Takže až tady dojedeme tohle touhu, tak bych to asi ukončil. A když tak mi do komentářů dejte vědět, jestli chcete, aby jsem založil novou postavu, kde budu hrát s fanouškama. No a to jakože asi k povídání všechno. Jak se dám ještě tenhle quest? Kolik máme? Je další mazlíček. Co to bude za mazlíčka? Plutoid. A co jinak říkáte na ten jejich údajně nejlepší a no myslím, že říkají nejlepší update tohoto roku na ten Twister. Ten Twister je podle mě k ničemu, ale ty epiky, ty jsou pěkný. Můžeme se tady podívat do topky, kdo je má. Tady si můžeme nastavit hlídku. Můžeme koupit ten epic. Nakrmíme si tě tady. Nechci. Tak. Topce. No, vidíte tady. Mají tohle nějaký nový epic. Nový epic. Potom jsou tady nějaký vánoční. Co to je tenhle? Nemá nějaký epiky nový. Prostě podle mě jsou ty nový epiky fakt luxus. Vidíte, třeba tahle zbraň, ta je moc pěkná. A nevím, jestli se mi to povede najít. Jo,
tyhle rukavice, ty jsou taky strašně pěkný. Celkově ty nové epiky jsou fakt hezký. No. A to by asi z tohohle videa bylo všechno. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, odběr a pokud chceš sdílej, tak zatím čus!